první zářijový víkend připravilo město Hradec Králové spolu se svými partnery velkolepé slavnostní otevření nového fotbalového stadionu. Akce s názvem Zpátky pod lízátky nabídla bohatý doprovodný program pro děti i dospělé, vystoupila řada kapel, včetně známých hudebních hvězd jako Xindle X nebo Monkey Business. Nový stadion také hostil už třetí utkání na domácí půdě, kdy otroci vyzvali Sigmu Olomouc.